V dnešním videu jsem se rozhodl, že celý Nubovský dům předělám na Diamantovej, no ale během toho jsem z Nubovského domu slyšel fakt divný zvuky, tak jsem se rozhodl, že se tam půjdu podívat, no ale to, co jsem tam našel, tak bylo fakt hodně divný. Takže lidi, rozhodně sledujte až do konce. Docela si říkám, jak to, že z toho Teska na nás nepřišli ještě nějaký policajti, protože my jsme tam ukradli fakt hodně diamantů, takže si říkám, jak to, že ještě nějaký policajti na nás nepřišli, tyjo. No nic, dneska lidi, mám hrozně moc tajný plán, protože dneska jsem se rozhodl, víte, jak má nubický prostě hliněný dům. No tak dneska jsem se rozhodl, že ho prostě celý předělám na diamanty, prostě celý to tam bude z diamond bloku a myslím si, že to bude fakt hodně pěkný. Pro mě teda aspoň minimálně to bude pěkný, protože já si myslím, že pro toho nuba to asi až tak úplně pěkný nebude, protože jak asi všichni víte, tak nub si staví domy jenom z hlíny a on úplně nesnáší diamanty, takže když mu ten celý dům přestavím na diamanty, tak si myslím, že to bude hodně zajímavý a rozhodně mě zajímá jeho reakce. Takže ještě předtím, než to celý předělám, tak hnedka teďka běžte dát like na tohle video, protože když dáte 2500 lajků, tak videa zase vyjdou hrozně rychle, no a já zase nějak vytrolím nuba a myslím si, že to je fakt hrozně super. A hnedka teďka běžte dát odběr se zvančkem na tenhle kanál, protože už za chvilku budeme 20 000 odběratelů, což je strašně moc a chceme vám strašně moc poděkovat, takže pokud ještě ty přímo tam nemáš ten odběr se zvančkem, tak ho hrozně dej. No a poslední věc, tak rozhodně běžte dát follow na Instagram, protože už tam budu mít za chvilku skoro 500 sledujících, což je taky hodně, takže pokud tě tam ještě nemáš follow, tak ho rozhodně dej. No nic, já se musím mrknout teda, jestli tady mám nějaký teda ty diamanty, o, pěkně, tady mám docela dost diamantů, jo, a pak tady mám tady tyhle nástroje, mám tady tohle TNTčko, jo, a tady tu hlínu a tady ten dispenser s tímhle tlačítkem tady mám proto, abych vlastně toho nuba zase odlákal, jo. Já jsem si říkal, že tam nahoře je prostě noob a to je nějaký prase, aha, jo, ten noob je přímo, teďka jsem ho tam někde viděl běžet, takže jo, teďka tam ho vidím prostě, přímo teďka ho tam vidím běžet. No, já ho potřebuji nějak dostat pryč, jo, protože já to tam nebudu představovat celý, když je tam právě teďka uvnitř, to by asi nebyl úplně dobrý a chytrý, takže ještě teda předtím, tak já si tady vezmu nějaký pár diamantů a udělám z toho diamond bloky, protože si myslím, že takhle ušetřím docela dost diamantů, takže rychle takhle z toho udělám aspoň tak diamond bloku, to si myslím, že bude úplně stačit a půjdu ho hnedka odlákat. No a odlákám ho zase hrozně super způsobem a vy už asi víte jakým. Tak jo, mám tady, jo, stack diamond bloku, to si myslím, že je docela dobrý. No a vy už asi víte, jakým způsobem ho odlákám. No, odlákám ho tak, že zase tam napíšu cedulku. No a na tu cedulku napíšu, že se tam nachází někde hlína. No a on ji bude hledat a bude ji hledat strašně moc dlouho. No a mezi tím já prostě budu mít hrozně moc času na to celý ten dům přestavět na diamond bloky. No a lidi, já si myslím, že když budete koukat až do konce, že úplně něco luxusního tam najdu v tom nubovském domě. Protože já si myslím, že noob tam určitě něco schovává. Přece, jak si můžete všimnout, tak on tam prostě běhá furt dokola, furt z místa na druhý místo. Prostě já si myslím, že on tam něco tají. Takže pokud budete sledovat až do konce tohohle videa, tak se to rozhodně dozvíte. No nic, takže já už se teda krásně takhle vybavím. Jo, to TNTčko mám k tomu, abych ho vlastně nalákal na to, aby viděl vlastně, kde je ta cedulka. Takže jo, ještě teda předtím, tak já nevím úplně přesně, kam bych mohl dát tu cedulku, ale tady tuhle cedulku, která je přímo tady, tak tu si určitě vezmu. Dobrý, jo, mám dvě cedulky, to si myslím, že bude asi stačit. Doufám, že to bude stačit. Jo, nemám tady nějaký jídlo. Jo, mám tady jídlo, dobrý. Tak jo, teda tu první cedulku. Tak já ji musím dát přímo, jo, někam, aby to viděl hnedka, takže jakmile prostě vystoupí tady z tohle domu, tak aby to viděl, takže přímo semka a napíšu sem, že hlína doleva. Což znamená, že on jakmile tohle prostě uvidí, tak hnedka půjde takhle doleva, teda já si myslím, že možná ani doleva nepůjde. Protože, nebo víte co, já si myslím, že on ani neví, kde je levá strana, takže já udělám přímo tohle, že napíšu hlína a teďka tam jakoby udělám takhle šipku. To si myslím, že bude určitě lepší, než kdybych tam napsal vlevo, protože on asi podle mě určitě neví, kde levá strana. Jo, takže teďka ta cedulka bude vést semka, no a další cedulku dám přímo semka a napíšu semka, že hlína rovně. Dobrý, což znamená, že on prostě půjde rovně, teda doufám, že nebude tak hloupej a bude vědět aspoň, kde je rovně. Já si myslím, že možná půjde dozadu někam, no, uvidíme. Tak jo, další cedulku bych mohl napsat třeba semka a napíšu sem, že zase rovně, to stejný prostě semka napíšu. A on vlastně dojde až tam úplně dozadu, tady k tomu jo, nevím co to úplně je, něco hliněného. A já přímo semka, tak já si teďka musím vzít teda ten dispenser, který mám přímo tady, jo, dobře, tady přímo. A tady dám tlačítko hnedka vedle toho, no a do toho dispenseru dám zase hrozně moc té hlíny. Myslím, že takhle to bude úplně stačit, takže on vždycky, když bude klikat na to tlačítko, tak mu z toho bude vypadávat hlína. No a on tady stráví hrozně moc času, protože on má hrozně moc rád tu hlínu, takže on bude furt klikat. Jo, to si myslím, že je docela dobrý a nad to vlastně musím napsat, že hlína zde. No a myslím si, že teďka už mám úplně plán dobře promyšlený, ale teďka už zbývá jenom poslední věc a to ta, že jo, vlastně musím dostat ven. Takže já si tady vezmu to TNTčko, který tady mám už přichystaný a vlastně ho musím vylákat ven. No nic, kde ho tak rozbiju to TNTčko? Jo, já už vím kde, tak no, asi tady, tady to vypadá docela hnusně, takže já prostě tady odbouchnu TNTčko. Ne, rychle utíkej, rychle utíkej, rychle utíkat. Dobrý, doufám, že to uslyší.
Už to bouchlo? Jo, teďka to bouchlo. Tak už teda TNTčko bouchlo, no doufám, že... Jo, už jde ven, už jde ven. Jo, už si to čte. Co to má na zádech, to je nějaký jetpack, kde to vzal? No já jsem říkal právě, že ten noob tam něco schovává, něco tajného, no. Jo, už si to čte, ale on je tak hrozně hloupej, tyjo, že vůbec nedokáže pochopit, kam má jít. Jo, už to pochopil. Ne, nepochopil. Ne, sakra, ne, tam ne, tam ne. Ale tam nic nenajde, sakra. No, tak to je docela problém. Jo, dobrý, už to pochopil. Jo, naštěstí mě nevidí, protože on je docela takový slepej, takže dobrý. Jo, vypadá to, že to pochopil. A jo, dobrý, vypadá to dobře. Takže jo, asi už to čte. No, ne, kam jde? Ne, semka ne. Rovně máš jít. Jo, dobrý, už to pochopil. Já jsem se fakt hrozně lekl, že to normálně nepochopí, ale... on spadl do té lávy, cože? Ne, já jsem po něm chtěl, aby šel prostě rovně a ne, aby spadl do lávy. Tak to jsem teda nečekal, tyjo, ten noob je teda hrozně hloupej. No, tady se budu muset zase skrýt, protože podle mě hnedka, jak se respawnem, tak hnedka půjde zase, takže jo, už tam je zase ten noobák. No každopádně lidi, pokud teda ještě na tomhle videu nemáte like, tak ho hrozně dejte, protože to je strašně moc důležitý a už to vypadá, že jde a už nespadne do lávy, dobrý. Ne, už se tam zase koukal, jo, už se zase koukal do lávy, ale naštěstí to vypadá, že už jde k tomu. Jo, dobrý, tak jo, tohle se mi asi docela povedlo, už doufám teda. Jo, už na to asi teda přišel, takže lidi, jak si můžete všimnout, tak on už je u toho. No a teďka prostě bude furt klikat na tu hlínu a furt mu z toho bude padat hlína, což znamená, že já prostě budu mít čas na toto celý přestavět. No nic, takže já jdu na to. Jo, vlastně mám tady nějaký diamond bloky, dobrý, tak jo, začnu hnedka tady. Tady hnedka to takhle začnu celý představovat a myslím si, že to bude hodně super. A hrozně jsem zvědavý na tu jeho reakci, protože přece já si myslím, že jste ještě nikdy neviděli nooba, jak má prostě představěný celý hliněný dům na diamanty. Já si myslím, že jste to ještě nikdy neviděli. No nic, já to takhle musím celý rozkopat prvně. No a teda lidi, pokud teda ještě nemáte členství na tomhle kanále, tak si myslím, že byste o tom měli popřemýšlet, protože stojí to asi nějakých jenom 30 korun, což je strašně málo. A budete mít fakt hrozně super výhody, takže si myslím, že se to dost vyplatí. Takže pokud ještě ty nemáš to členství, tak se rozhodně mrkni na výhody. Máte to hnedka pod lajkem, takový prostě tlačítko připojit se, anebo v popisku videa, takže rozhodně doporučuji mrknout. No jo, dobrý. Tak myslím si, že to zatím stačí. Teďka si vezmu ty diamond bloky. Jo, a kouknu se teďka ještě předtím, jestli tam ten noobák furt je. Kde je, tyjo? Jak to, že tam není? No, tak teďka se začínám docela bát, jo, protože on tam není, jo. No nic, já to rychle takhle dodělám, protože se fakt bojím, že se normálně bude vracet, takže rychle to takhle celý dodělám. No, ono to bude trvat fakt hodně dlouho, když se na to tak koukám, protože přece jenom, jako je to docela velký dům, hodně velký dům to je. Normálně skoro větší aj než ten můj, ale já ho mám luxusnější zase, no to je pravda. Jo, tady byl vlastně ten vchod, takže tady to musím nechat takhle krásně. Dobrý, a koukám na to, že mi asi úplně nevyzbydou diamond bloky, takže asi pro ně budu muset rychle skočit. Už mám jenom 8 diamond bloků, ne, tady jsem to nechtěl dát, ale vypadá to, jo, asi mi to úplně nevyzbyde. Takže já se teďka musím rychle zaběhnout do toho mýho domečku krásného, tyho úplně bohatýho. Samozřejmě lidi, můžete napsat do komentáře, který dům si myslíte, že je hezčí. Jestli tady tenhle noobovský, tady ten prostě hliněnej, anebo tady tenhle můj, prostě tady ten můj, který je úplně vybavený. Jak si můžete všimnout, tak prostě vy to asi víte, ale prostě mám tady dokonce i tu zbrojírnu, kde mám hrozně moc dobrých zbraní, takže můžete to tam hrozně napsat, protože mě to fakt hodně zajímá. A když to napíšete, tak já vám prostě na to dám srdíčko. A myslím si, že to je docela fajn, takže jo, já tam teda rychle poběžím. Tak já teda tuhle stěnu jsem nějakým způsobem dokončil, jo, ještě koukám, že tady něco je, tyjo. A já furt slyším nějaký úplně divný zvuky z toho noobovského domu. Já si myslím, že teďka, dokud tady ten noobák není, tak já si myslím, že bychom mohli zjistit, co se v tom noobovském domě nachází, tyjo, protože já si myslím, že tady to nebude jen tak, takže, no, tady to má furt stejný, koukám na to, tady se nic nezměnilo. Jo, tady nějaká čestka, tam jsou furt ty stejný diamanty, no, tak já nevím, tyjo, co tady může mít tak jinýho, možná pod tou postelí něco, ne, tady je furt to stejný, tady jsou furt ty čestky, jasný, tyjo. Nic se tady úplně jakože nezměnilo, no nic tyjo, já tady asi úplně nic nevidím, no já to tady ještě teda půjdu předělat trošičku malinko, ještě tady přímo takhle, dobrý, jo, tyjo, zase jsem to slyšel, tak tady, jo, tady něco je, co to tady má ten noobák, já jsem si říkal, že tady fakt něco má a on tady fakt něco má, tyjo, no nic, tak jo, já se tam teda hnedka půjdu mrknout, protože mě to strašně moc zajímá, ale ještě teda předtím, tak já se půjdu mrknout, jestli ten noobák není někde poblíž, ne, sakra. Proč teďka vidím tady? Co tam dělá? No nic, nebudu to úplně řešit, ale prostě já se tam musím jít podívat, protože mě to strašně moc zajímá. Takže já sem takhle půjdu mrknout. No a doufám, že tam nebude něco fakt hroznýho. Jo, tady jsou nějaký paučiny, to je klasický. U nooba prostě všude tady má paučiny hlínu. A co tady? Co to je? Co tamhle dělá šmoula? A proč jsem v nějakým pralese, nebo co to úplně? Já vůbec nedokážu si představit, co to tak jako může být, jo.
No a žabák? Já vůbec nevím, co tady jako tak jako dělá. Já se tady půjdu kouknout, tady nějaký parkour a vůbec nemám jako tak jako tušení, co by tak tohle mohlo celý znamenat. Ale možná to tady prostě chytá. On tady prostě něco chytá a pak to dává možná semka. Bo já fakt nevím, tyjo. No a doufám, že ten žabák mě nezabije. Jo, on jde po mě, cože? Jak, ne, jak to, že jde po mě? Ach jo, ne, sakra, já nemám žádný zbraně. Jo, ta sekerka, ta se mi docela bude hodit, takže možná ho zabiju. Takže, ne, tyjo, jak to, že mě bere tolik HPček? To není dobrý, to není dobrý, to vůbec není dobrý. Já skočím rychle semka. Ne, jo, dobrý, jsem v pohodě. No a co pak žabáku, nemůžeš moc skákat, takže já se takhle rychle najím. No a já si myslím, že on tady právě vězní tamhle toho šmoulu, což znamená, že bych mu měl pomoct, takže já mu takhle rychle půjdu pomoct. Vylez ven. Ne, ty, ten žabák furt na mě tady chodí. Vypadni. Jo, dobrý, zabil jsem ho. On se tady bude furt stejně respawnovat. No a ten šmoula, jo, ten je hodnej, ale on jako nikam nejde, ty, on je úplně takový smutný, mě přijde, no nic, nechám ho tady. No a co tady vlastně mám udělat? Jo, vlastně už jsem vyspobodil tady toho šmoulu. Jo, už jde pryč, dívejte, už jde pryč, takže to znamená, že jsem to vlastně splnil. A že teďka už můžu asi jít pryč teda. Nebo já nevím, mně to tady přijde hrozně takový divný. Můžete napsat lidi do komentáře, co to tak jako tady tohle může znamenat, protože mě to celkem dost zajímá. A když to bude něco zajímavého, co tam napíšete, tak vám na to dám samozřejmě srdíčko. Jo, tady nějaká čestka? Proč tady má tolik trávy? No, tak to radši ani nechci vědět, jo, co tady ten nubák dělá. Možná tady něco pěstuje. Jo, já si myslím, že tady něco nelegálního pěstuje. No to bude spíš, jo, už jsem na to přišel, já si myslím, že tady prostě pěstuje něco, nějakou nelegální drogu, no nebudu to úplně řešit a jdu pryč, takže jo, já teďka vylezu semka přímo a radši normálně to tady celý zadělám, protože to radši ani nechci vědět, jo, jo, dobrý. Teďka to celý takhle zadělám, no a myslím si, že to úplně stačí. Takže lidi, jak si můžete všimnout, tak já už jsem to trošičku předělal, už tady je prostě hrozně moc tady ty diamanty, už tady je celý tyhle zdi jsou prostě udělaný z diamantů, no a dál už to dělat nebudu, protože to hrozně čerpá diamanty a já prostě těch diamantů zase nemám tolik, abych to tady prostě celý předělal. No ale já prostě nemůžu najít toho nuba nikde, což znamená, že prostě si musíte počkat do dalšího dílu, což prostě znamená, že když dáte na tomhle videu 3000 lajků, tak hnedka natočím jeho reakci a myslím si, že to bude dost zajímavý. Takže hnedka teďka, pokud ještě nemáte ten like na tomhle videu, tak rozhodně běžte dát like. No a teda pro dnešní video by to bylo zatím všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, zanechte like, zanechte odběr slunečkem, no a zatím čau.